Hudba mi dáva šit do srdce, duše černá jak lekořice. Nebo panenky a nebo plíce, Alenka čeká na zajíce. Pobalka na střevíce, a ty než se dočkáš, tak ti zhasne svíce. Zdravím vás opět u dalšího videa a dneska tady máme nové video a dneska si trošku podničím tady pusu, protože budeme tady číst nějaký jazykolamy, ale nesmíme zapomenout na to, kolik tady hlavně dáte lajků tohle z toho videa. OK, zkusíme, prostě na co jsem se chystal, zkusíme u tohle z toho videa nahypovat takových alespoň 5000 lajků, jestli byste dali u tohle z toho videa. Počkej. Já vím možná tahák. Jak si tady nahnat, počkej, teďka. Mami! Pojď sem! Ne jo. Co je? Kolik mají dát lajků tohle z toho videa? Já nevím, tak 10 000. 10 000 lajků. Jo. To je dobře. No, jo, a tady točíme video dneska jazykolami. Řekni nějaký jazykolam. Jo, a řekni nám tady nějaký jazykolam, zandej ho. Tak třeba... 3333 stříbrných křepelek přeletělo přes 3333 stříbrných střech. Jo. To si zaslouží 10 000 lajků. Čau, dík. Čus. To je dobrý. A teďka už jdeme na video. Yes, jdeme na video. Já mám žízeň. Ještě se napiju a jdeme na video. Díky, mami, jo, jako. Mamka nám zandala úplně první jazyk. Počkej, co říkala? 333 stříbrných křepelek stříkal. Přes 333 stříbrných střech. Nevím. Nevím, tady máme jazykolam, jo? Který trošku zandám víc. Není spaní. Počkej. Hoši. Tady to zandám úplně. Není spaní jako spaní, ale spaní to je spaní. Hej, hoši. A třikrát po sobě. Není spaní jako spaní, ale spaní. Radši ne, prostě. Není spaní jako spaní, ale spaní to je spaní. To je nejvíc paní, prostě, tač mi tralala, guys, protože to je nejvíc, tady se, další jazá, co to je, no tak to je dlouhý, tak to nedám, nenaolejuje, jaká Julie mě tady bude vojelovat, ty vole, nebo jelovat, nebo já domů nechápu, hoši, na celnici cizí synci cílili více cizích mincí, minci cíli synci moc, cíli mince celou noc. Tak počkej, to dáme mám, hej, to je takový ještě jednou. Na celnici cizí synci cílili více cizích mincí cílili synci moc, co to do prdele je? Mamko! Pojď sem! A proč jsi nepřišla? Další jazyk. Naše popelnice je mezi popelnicemi ta nejpopelnicovanější popelnice. Hoši ty! Jsem zandal jaký na... Naše popelnice je mezi popelnicemi ta nejpopelničo... No už to nezandám. Naše popelnice je mezi popelnicemi ta nejpopelnicovatější popelnice. No, to je ta naše. Cezar, já točím video. Nejkulaťoulinkatější z nejkulaťoulinkatějších. Tak to je holy moly holy Hannah Montana. Nejkulaťoulinkatější. To jsem zandal jak pán. Yes. Hej, to je asi pro to video všechno, protože já už mě tady bolí pusa a nemůžu vůbec artikulovat. A na to tady štvu jako nejkulaťoulinkatější, co to jako je. Hej, hoši, já to tady ukončím, já jdu pryč. Jako čau asi. No to ne, jako nejkulaťoulinka, čau, jako. To nedám, jako.
Jako to nebudu dávat toto. Čau, jako to ne.